Ahoj, dobrý den, zdravím všechny diváky a posluchače série rozhovorů s Spolucestou. Já jsem Zdeňka Šipstaňková, píšu blog Děti jsou taky lidi a točím rozhovory s rodiči a s dětmi, kteří jsou na cestě ke svobodnému vzdělávání. Dneska je tady se mnou Martina Prchalová. Martina je maminka dvou kluků a macecha, jak sama říká, jedné holčičky, nebo ona už je to jako skoro slečna vlastně dospěla. A všichni jsou na domácím vzdělávání a taky píšeš, máš facebookovou stránku Bráškové za školou a všechno ostatní o sobě už řekneš sama radši, protože jsem si to nezapamatovala všechno, tak je to na tobě. Tak jak jsi říkala, jako jsem teda máma dvou kluků, jednomu z nich je 8, tomu staršímu, mladšímu je 6 čerstvě. A pak jsem teda macecha, manželka, otce, slečny, opravdu už slečny, 14-leté Natálky. Vlastně píšu, kromě té stránky facebookové Bráškové za školou, tak loni někdy touhle dobou jsem začala psát blog, který je k nalezení pod mým jménem martinaprchalová.cz. Teďka delší dobu jsem tam nic nepřispívala, ale mám v plánu se k tomu zase vrátit, takže třeba to. Ale na Instagramu Bráškové za školou a facebookové stránce Bráškové za školou jsem, dá se říct, aktivní. Takže, no, a ten blog je o čem? Ten se taky týká domácího vzdělávání? No, ten se týká částečně ano, protože jsem tam psala třeba o tom, jak jsme se vlastně proto rozhodli, náš klasický, dá se říct, jakoby den, ale od té doby jsme ušli kus cesty, takže dneska už ten den vypadá trošku jinak, než jak vypadal před rokem. Ale je to v podstatě ano, od cestování taky, protože jsme podnikli několik cest vlastně během i školního roku, kdy se nedařilo třeba ostatním lidem vyjet kvůli tomu, což se taky potom s koronavirovou krizí trošku změnilo, ale je to tak jako o nás, no, v podstatě. No a jak to teda máte? Jak jste se dostali k tomu, že jste na domácím vzdělávání vlastně všichni, včetně té Natálky nejstarší? Mm-hmm. Jak to celý přišlo? Přišlo to s tím starším synem, 8-letým. To byla vlastně doba, kdy já jsem o tom začala poprvé přemýšlet. Protože Natálka vlastně doteď do října vlastně byla normálně chodila do školy, prostě splnila povinnou školní docházku. I když teďka už teda taky moc ne, že jo, když byly děti furt doma. Ale tam vlastně tím, že nejsem její zákonný zástupce, tak i když bych sebe víc chtěla a potom vlastně teda jsme k tomu došli nakonec s jejíma oběma rodiči, tak to nebylo na mě, to rozhodnutí. Takže tam jsem do toho jako nezasahovala, nechtěla jsem nějak jako, nikdy jsem se nesnažila do toho jako zasahovat, bylo to prostě na jejich rozhodnutí. No, takže s tím starším synem v podstatě, protože Honzík je dítě velice zvídavé, když to tak řeknu. Možná slabý slovo. Prostě baví ho všechno, zajímá ho všechno, učí se všechno. Prostě a v době, kdy měl vlastně jít k zápisu a nastoupit do školy, tak mě v tu chvíli připadalo úplně jako, nedokázala jsem si prostě představit, že ho do té školy klasický s frontální výukou prostě pošlu. Začala jsem teda řešit, nebo přemýšlet o tom, jestli to jde dělat nějak jinak, jaký jsou vlastně jiné možnosti. Tady u nás nejsou, nebo teďka už teda tady vzniká Montessori škola, ale jinak tady nebyly v podstatě jiné alternativy, jako než ta jedna velká základní škola, kterou prostě jsem si neuměla představit pro něj jako takovou, kde by se mohl rozvíjet a vlastně zůstat tím zvídavým dítětem s milionem otázek denně. Takže jsem začala hledat prostě jiné možnosti a musím říct, že první jako chvíle, kdy jsem si řekla, tak možná to domácí vzdělávání by šlo,
byl vlastně blog Veroniky Hurdový, krkavčí matky, protože její nejstarší dcera vlastně je stejně stará jako náš Honzík a já jsem její blog četla už spoustu let zpátky, vlastně už během těhotenství prostě. Takže jsem tu jejich cestu jako tak nějak sledovala. A v době, kdy vlastně já jsem začala řešit pro Honzíka nástup do školy, tak ona to začala řešit vlastně pro tu nejstarší dceru. A začala se o tom víc jako rozepisovat, o těch možnostech. A jednoho dne jsem si říkala, jo, tak možná by to jako šlo i pro nás, protože do té doby jsem měla za to. Nikoho jsem neznala vlastně, kdo by měl děti v domácím vzdělávání. Ani tady v okolí, ani nějak jako z doslechu. Tak jsem vlastně si myslela, že to není možný jako pro normálního člověka, který prostě není, já nevím, vysokoškolsky vzdělaný pedagog nebo cestovatel po světě prostě, nebo diplomat, nebo vrcholový sportovec. Tak vlastně teprve v ten moment mi došlo, že by to jako třeba šlo, když bychom splnili určitý kroky. No a začala jsem se o tom zjišťovat víc, no pak jsme vlastně byli s Honzíkem v pedagogicko-psychologický poradně z důvodu odkladu, protože jsem si říkala, že by bylo fajn jako si dát ještě nějaký čas na rozmyšlenou. No a protože jako odklad nebyl problém v podstatě pro něj, tak dokonce mi ho jako doporučili i z toho důvodu, že byl prostě malej, drobnej, prostě napsali tam tenkrát něco, jako že neudrží pozornost dostatečně dlouhou dobu, prostě neudržel jí díl než 5 minut, jo, u jedné věci, která ho nebavila. Tak mi dali teda ten odklad a my jsme ten jeden rok vlastně získali navíc. S tím, že celý ten rok jsem v podstatě zjišťovala další informace a možnosti a vlastně Honzík se za tu dobu naučil číst během toho odkladového roku sám od sebe v podstatě. A vlastně potom už jsme šli do té poradny znova s tím, že teda chceme domácí vzdělávání a hledali jsme školu samozřejmě podnou v tu dobu. A potom vlastně už prostě přihlásili jsme ho nebo zapsali jsme ho do školy, která byla jako nakloněná domácímu vzdělávání. A vlastně nikdy do školy nešel, takže Honzík je teďka jakoby druhák ve druhé třídě, ale do školy nikdy nechodil. Je vlastně od té doby na domácím vzdělávání. A dneska už je na domácím vzdělávání i ten mladší, který je vlastně předškolák, povinnej letos. Mm-hmm. A Natálka teda vlastně jsme k tomu vlastně dospěli u Natálky tím, že jako samozřejmě jí se to z začátku jako líbilo, že jako já klidně taky zůstanu doma, proč musím chodit do školy, jako by klidně byla doma. Ale přece jenom už byla vlastně v té době v 6. třídě, myslím. A toho učení už bylo celkem dost na to, aby jako jsme to jako rozhodli během jednoho dne. No, ale vlastně tím, že jsme se o tom začali víc bavit s manželem samozřejmě, protože to jsme řešili jako i u Honzíka, že jo, hnedka to rozhodnutí. A potom i vlastně s Natálky, mamkou, jsme to začali společně řešit jako všichni. No a pak přišla koronavirová krize a zavření školy a prostě nějak jsme zjistili, že vlastně, nebo já jsem to teda jako tušila už předem, ale i okolí jí zjistilo, že když děti nebudou chodit denně do školy, že prostě nezačnou jíst po stromech a nepřestanou umět číst a počítat a prostě nestanou se z nich jako nějaký jako pravěcí lidé, když se tak řeknu. Tak jsme vlastně dospěli k tomu, že teda jako i Natálka je vlastně teďka zapsaná v jiné škole, teda změnili jsme školu a je zapsaná vlastně na domácím vzdělávání a teďka jako 8. třídu vlastně plní už jako domškolačka. Mm-hmm. A jak jste hledali ty školy, které vlastně by vyhovovaly těm vašim požadavkům, tomu, co očekáváte od té školy na domácím vzdělávání? Mm-hmm. No já jsem hnedka vlastně ze začátku, když jsem o tom začala právě hledat víc informací, tak jako možná to je jako zní blbě, ale dneska člověk kolikrát, když hledá nové informace, tak jde samozřejmě na Google a případně na Facebook, protože na Facebooku prostě těch informací jako je spousta, když hledáte informace od lidí, že jo,
jako zkušenosti osobní a tak dále. A tím, že já jsem opravdu jako nikoho neznala v mém okolí, koho bych se na to mohla zeptat, tak jsem se přidala teda do facebookové skupiny domácí a komunitní vzdělávání, kde už tenkrát bylo asi 14 000 členů, nebo 15, nevím. A těch informací tam bylo jako opravdu dost. A samozřejmě pak jsem se dostala na různý weby, blogy a tak dále, který se tím zabývají. Plus teda jsem dál sledovala i Veroniku Hurdovou, takže jako jsem hledala různý informace. No a tenkrát jsem si nechala vlastně, myslím, že jsem tam možná i napsala do té skupiny a nechala jsem si jako doporučit nějakou školu s tím, že jakou máme představu. V té době jsem si myslela, že jako domácí vzdělávání, ne, že by byla úplně škola doma, ale že je potřeba jako mít trochu té školy doma a něco prostě s těma dětma jako dělat a plnit nějaký pracovní sešity a tak, ale zároveň jsem věděla, že bych jako preferovala portfoliový přezkoušení, to znamená jako ne prostě žádný písemky, testy, diktáty a tak podobně. A myslela jsem se taky, že je lepší, když bude ta škola jako blíž, ne, že bude za rohem, to je jasný, to jako prostě tady není žádná taková škola, co by byla úplně za rohem, že bude prostě lepší, když nebude na druhém konci republiky. A dostala jsem nějaké doporučení vlastně na státní školu, která je od nás asi 60 kilometrů nebo 50, s tím, že jako tam mají jako příjemný přístup, tak jsem se jim ozvala, jeli jsme tam, paní ředitelka byla opravdu skvělá, jako příjemná, milá paní, všechno, jako na všem jsme se domluvili, všechno klaplo. A takhle jsme vlastně našli tu první školu, kde teda Honzík byl vlastně zapsaný teďka rok a půl a jezdili jsme tam na ty přezkoušení vlastně. A tak nějak to jako fungovalo, no, takhle jsme ji našli vlastně. A teďka tu školu, když jsme hledali pro Natálku, tak tam už jsme měli víc jako preferencí, který prostě jsme si řekli, že ta škola musí splňovat tím, že už je to druhý stupeň a většinu toho učiva je tam prostě víc. A jedna z nich byla třeba i volba druhého jazyka, protože vlastně už nemá jenom angličtinu, ale má už povinný druhý jazyk. A začala vlastně s francouzštinou a nechtěli jsme prostě, aby to musela plnit němčinou třeba, ale aby se mohla buď vybrat, a nebo zůstat u té francouzštiny. A vlastně díky zase vlastně těm zkušenostem a facebookové skupině a tak dále, tak jsme vlastně nakonec vybrali školu na druhém konci republiky s portfoliovým přezkoušením, ale opravdu větší svobodou prostě v tom vzdělávání. A tam teďka teda bude přestupovat, nebo přestupuje, možná už přestoupil, protože jsme to řešili přes Vánoce, tak přestoupil i Honzík. A co děláš za práci, nebo co vy jako tak, čím se živíte? Ty a muž? Manžel je prodejce ve velkou obchodě, takže vlastně jezdí do práce každý den v podstatě, takže i teďka vlastně během té pandemie neměl jako výjimečně měl možnost pracovat třeba z domu nebo to, ale jinak jako je prostě ve velkou obchodě a vždycky byl. A já pracuji pro nadnárodní společnost, pro klasický korporát v podstatě. Už 8. rokem, protože jsem začala pracovat, když Honzíkovi byl rok. A dělám teda jako teďka poslední 2,5 roku jsem vedoucí týmu v Share Service Centru, což je prostě centrum sdílených služeb, takže jakoby děláme vlastně služby pro dceřiné společnosti vlastně toho našeho korporátu. V oblasti účetnictví, ale není to až tak jako moje pozice není až tak jako účetnická, je to jako systémový prostě spíš. A vlastně já jsem tu práci tenkrát získala hlavně díky znalosti cizích jazyků, protože tím, že se tam pracuje opravdu jako se zákazníkama externíma i interníma z celého světa, tak jazyky byly výhoda. A i když vlastně na to nemám vzdělání jako ekonomický, tak vlastně kromě těch jazyků jsem se všechno v podstatě naučila v té práci, až jako tím, že jsem se vypracovala jakoby z té pozice. Mm-hmm. To znamená,
To znamená, že ty máš 8-hodinovou pracovní dobu, normálně pracuješ na plný úvazek? Jo. Jo. A jak to prostě tě zvládáš, jak to kloubíte jako s domácím vzděláváním? Jako samozřejmě jsou dny i horší, i lepší. Jako když byla kritičtější dny, protože té práce bylo prostě víc, to je jako jasný. Ale jinak se to dá skloubit docela. Musí se hodně organizovat teda čas samozřejmě, takže si vedu kalendář, samozřejmě vedu si schůzky v kalendáři, k dispozici, kdy nejsem k dispozici, a tím, že pracujeme vlastně právě pro zákazníky z celého světa i vlastně z amerického kontinentu třeba, kde je posun času, tak se tohle dá skloubit. A hlavně už takhle vlastně fungujeme ten 8. rok, kdy samozřejmě mezi tím byly nějaký mateřský a částeční úvazky a tak, ale teďka vlastně poslední ty 2,5 roku minimálně už vlastně to máme tak zajetý doma a nacvičený, že doba, kdy pracuju a kdy opravdu nemůžu být k dispozici a mám třeba prostě meeting nějaký nebo telefonát skypovej a tak, tak kluci ví, dneska už jsou větší samozřejmě, takže kluci ví, že mě jako nemají rušit, že prostě potřebuju třeba hodinku prostě opravdu jako bez rušení. A vlastně dělají si v tu dobu svoje věci, prostě, který je baví, hrajou si i hry třeba na telefonu nebo na počítači, kreslí si, jdou ven na zahradu, máme zahradu, takže prostě si jdou prostě zakopat s míčem třeba. A vlastně dá se to takhle skloubit docela v pohodě. Něco dodělám večer, nemám všechnu práci, která by musela být udělaná vlastně v 8 ráno, ale mám vlastně klouzavou pracovní dobu, takže můžu prostě pracovat pozdě večer, v noci, o víkendu, když prostě je to potřeba. Takže těch, jako ten čas, který opravdu potřebuju v době, kdy kluci jsou vzhůru a aktivní a prostě mohli by třeba vyžadovat moji pozornost, tak není 8 hodin, je to prostě míň a je to prostě o té organizaci. Já vím dopředu, kdy ty meetingy budou, třeba den, dva, a podle toho se prostě zařídím a vím, že když té práce je hodně třeba na ten jeden den, tak máme babičky, dědu, takže případně prostě si je vezmou třeba k sobě a jsou s něma celý den a zase organizují něco pro ně, výlety a tak dále. Takže, takže ta pomoc je jakoby, v tomhle je samozřejmě jako nutná, jako bez toho asi by to úplně nešlo, nebo ne v takový jako pohodě a s tím, že bych jako plnila tu roli tý mámy i tu pracovní pozici. Ale jako takhle se to dá. No. A jak teda probíhá to vaše učení? Jak to funguje, když jste nějak jako školním způsobem, nebo jste se nějak posunuli jako za tu dobu, co jste v domácím vzdělávání? Jo, no, posunuli jsme se právě dost. Ze začátku to vlastně, když on si nastoupil do té první třídy, což mě dneska přijde jako hodně jako vtipný, že on vlastně jsme na tom nejvíc jako bazírovali v době, kdy byl v té první třídě, kdy vlastně není potřeba se podle mě jako nějak cíleně učit s těma dětma vůbec, jako s žádnýma prostě. Stačí s nima chodit ven a povídat si s nima prostě o broucích, o kytkách, o tom, že někdy padá sníh a jak se jmenují měsíce a tak dále. To se prostě o tom se normálně, že lidi baví prostě s dětma, předpokládám teda jako. Není potřeba nějak tlačit asi ani na to čtení, no určitě na to není potřeba tlačit, protože kluci se oba naučili číst vlastně sami a Adamek se naučil číst už vlastně ve 4 letech, takže on dneska normálně četuje prostě při hraní her a nechodí do školy ještě, jo, takže prostě to jde. A takže ze začátku jsem to dělala tak, nebo jsem měla pocit, že je správně to dělat tak, že třeba si půl hodinky sedneme k té písance, nebo že si půl hodinky sedneme prostě k pracovnímu sešitu z matematiky a vypočítáme nějaký příklady. A hlavně taky to vlastně bylo potřeba kvůli tomu přezkoušení v té státní škole, kde sice jako jsme se domluvili, že to bude portfoliový přezkoušení,
A do jistý míry jako bylo, protože ta první a druhá třída to jako umožňuje. Takže prostě třeba, protože tam měli povinnou v téhle škole konkrétně angličtinu už od první třídy. Takže třeba na angličtinu stačilo, že prostě Honzík přinesl mozaiku třeba z vystříhanou z časopisů s oblečením nebo s lidma a tam mluvil prostě o oblečení a o barvách a to jako by stačilo. Ale co se týče vlastně toho přezkoušení, hlavně z té češtiny a z té matematiky, tak tam prostě bylo potřeba, aby měl něco vypočítaný v tom početníku. A asi ne kvůli němu, a jemu to jako bylo jedno, jemu to šlo, prostě všechno jako uměl, vlastně nenarazili jsme doteď na nic, co by mu jako dělalo problémy prostě z té látky vlastně, nebo z toho rámcového vzdělávacího programu nebo i školního, když to tak řeknu. Ale spíš kvůli mně, že já jsem se bála, že něco nebude prostě dostatečný vlastně a že to, co tam přineseme na to přezkoušení nebo to, co tam předvede, nebude dost na to, aby prostě přezkoušující učitelé byli spokojení. A od toho jsme se posunuli, protože jsem si prostě řekla před asi 3-4 měsícema, jsem si řekla, a dost, prostě takhle to dělat nebudem, protože ho to nebavilo, prostě jeho nebavilo půl hodiny sedět u toho početníku, protože on to prostě věděl, znal a proč bych to tady mami měl jako do toho psát a jako měl pravdu, no, takže jsem si řekla, takhle ne a prostě a zkusíme prostě to, co je baví, to, co je zajímá, to sebeřízeně vlastně, jako sami si určují, co se kdy učí a jak. A zatím jako nemám pocit, že by to mělo nějaký jako špatný vliv, naopak prostě vlastně ustaly jakýkoliv konflikty o tom, jako proč to nemáš dneska hotový, nebo už to tady děláš prostě půl hodiny a nemáš to hotový. A vlastně posouvají se pořád stejně dopředu, ne-li víc. A vlastně je to jako tak v pohodě všechno teďka. takže tohle je ta cesta, kterou jsme ušli v tomhle tom. Hlavně teda já, protože kluci jako s tímhle problém, jako je to nebavilo, ale vlastně učí se pořád stejně. Takže vzdělávají se vlastně pořád stejně. A jak je to s Natálkou? S Natálkou se učíte? S Natálkou se neučíme, takže bychom jako si s ní sedli a něco jí vysvětlovali. Protože Natálka jako neměla nikdy učením, nebo že by jí něco nešlo, nebo že by něco nechápala. S Natálkou se učíme spíš tím způsobem, nebo učím. S Natálkou se bavíme a mluvíme s ní tím způsobem, že prostě jsem jí vytiskla školní vzdělávací program školy, do který je teď. A řekla jsem jí, hele, podívej, tady to je 6. až 9. třída, bys měla umět tohle, tohle a tohle. Tohle vlastně umíš, tohle vlastně chápeš. Je jasný, nebo na co by se chtěla podívat, nebo jako čemu by se chtěla dneska věnovat. A vždycky, když je, že vlastně někdy je u svojí mamky, takže jako když je tady u nás, tak já se s ní o tomhle takhle bavím. A ona třeba si řekne, hele, tak já dneska se tady budu, prostě já si přečtu tady ten kus té knížky nebo encyklopedie třeba o lidském těle a prostě čte si v tom. Pak si z toho vystříhne obrázek, nebo já jí vyfotím obrázek kostry a ona se ho nalepí na papír a popíše si k tomu prostě jména kostí. A to si založí do složky, jako, že má nějakou složku, kterou jsme si řekli, že budeme víst na to, aby jsme ji mohli přivíst prostě na to přezkoušení, bohužel teda jako musí být vždycky všude, že jo, na každý škole. A že se nám bude i jednodušejc jakoby orientovat v tom, co vlastně jako dělala doma během toho půl roku. Takže si prostě tady ty věci a tady ty papíry vlastně zakládá do těch složek. A ale jinak jako v podstatě se neučí nic jakoby řízeně nebo nějaký, z nějakých učebnic vyloženě, že by jako spíš encyklopedie, knížky a hlavně tím, že teďka vlastně čerstvě jakoby za sebe zodpovědná nebo za to svoje vzdělávání, tak teprve hledá tu cestu a vlastně začíná jako se zorientovávat v tom, co vlastně jí baví a čemu se chce věnovat
a zjišťuje, co jí vlastně dává, já nevím, koukání na seriál v angličtině, tak teprve si teď vlastně jako uvědomuje, že vlastně se tu angličtinu učí z toho a že nemusí koukat do těch učebnic, jo, a do těch pracovních sešitů a vyplňovat tam prostě časy a tak. A takže jako cíleně, že bychom si s ní sedli nad chemii, to neděláme, jako jo, to prostě jako a učí se to sama v podstatě, no. A jaký byl ten důvod toho, teda, že ona chtěla jít také do domácí vzdělávání? Já si říkala, že jí všechno jako šlo, že neměla problémy s tím, měla nějaký jiný potíže v té škole, který, o kterých můžeme mluvit, nebo který asi, tam nějaký práce? Myslím si, že jako potíže, jako že by jako bylo něco vyloženě, co by jako co by prostě jako jí zabraňovalo do té školy chodit, to si myslím, že ne. Ale ona je hodně jako, je introvert, prostě je jakoby člověk, který nevyhledává velký skupiny lidí, nepotřebuje být středem pozornosti, prostě nemá potřebu prostě být v kolektivu, vyloženě velkým, jako, nebo prostě nějak jako ovládat nějaký kolektiv, nebo něco takového. Jí třeba některé věci, co se v té škole učili, nedávaly smysl, protože buď je už uměla a prostě nechápala, proč tam ten čas jako u toho musí strávit. Pak nějaký další jako nebavilo jí vstávat, nebavilo jí prostě tam být 7-8 hodin. Vyloženě jako teda sama říkala, že některé jako situace jí nebyly příjemný v té škole, prostě z toho pohledu, že prostě měli třeba mít prezentaci před celou třídou, což prostě jako člověk, který, jako já si o sobě nemyslím, že bych byla introvert, jako mě prostě baví mluvit i s cizíma lidma v podstatě a seznamovat se s cizíma lidma a i tak mi nedělá dobře si stoupnout prostě před 30 lidí a jako začít o něčem mluvit. Takže jako tyhle situace asi nesnášela úplně dobře. Ale jako jinak tam nebylo až tak nic, jako co by jí neto. Spíš fakt šlo o to, že jí některé věci nedávaly smysl. Mm-hmm. Některé předměty a něco jí prostě vyloženě nebavilo. No. Takže a viděla, že ty kluci, jako, že je baví vlastně všechno a že jsou jako tady spokojení a že to jde prostě. Takže a hlavně teďka vlastně tím, jak byly pořád ty školy zavřený a stejně byla doma, tak vlastně neměla, jako, vlastně bavilo jí být doma. A to, co, čeho jsme se, jako, nebo čeho jsme se všichni v podstatě jako báli, když se dá se tak říct nejvíc, kdyby jako zůstala doma, tak co kamarádky a kamarádi, prostě jak by se s nima dál viděla a tak, což jako v dnešní době u 14-letýho dítěte, jako prostě stačí jedna zpráva na Messengeru, že jo, a prostě za 10 minut se můžou vidět, takže jako ona má kamarádky nejenom tady v nás, jako, ale i vlastně mimo město, on tak sedne na autobus a jede za nima, že jo, prostě můžou se vidět. A takže vlastně tohle jako pominulo, no, tenhle strach, protože se vlastně stejně vídali, když se nevídali v té škole, že jo, tak se vídali mimo tu školu, když to šlo teda, protože jako někdy to taky třeba nešlo se všema, ale tohle vlastně se jako nepotvrdilo, že by se stalo, takže jako už nebyl jako žádný další důvod, který by vyloženě jako říkal, že prostě to jako nebude fungovat. A co třeba obavy z toho, jak se dostane na střední školu, nebo jestli půjde na střední školu, to tak jako často rodiče mývají, že mají to očekávání, a tak, že to dítě půjde na střední školu, vlastně se musí nějak připravit na ty přijímačky. No, upřímně, jako já v tuhle chvíli, jako já to teda neřeším, jako samozřejmě, že o tom přemýšlím, protože jako mi na ní záleží a mám jí ráda a všechno, ale nebudu mít, že jo, ten finální hlas v tomhle rozhodnutí. U svých dětí, jo, a tam prostě vím, že jako to řešit nebudu. Ale v tuhle chvíli ona neví, co jako by jí bavilo nějak moc. Navíc z té školy, a o tomhle se teda s ní bavím, jako to jsme spolu probírali, navíc teda
jako výrazně šlo. To je její dojem ze školy, který jako v ní zůstal. Prostě, že jako vlastně všechno má tak nějak jedničku, dvojku, protože prostě to hodnocení jako bylo takhle, že jo. A jako sama teda říká, že jí baví čtení a jazyky, což jako je super. A já jsem za to jako taky ráda, protože já jsem na tomhle postavila vlastně celý svůj život a její současnou jako práci. Ale vlastně není to jako, že by strašně toužila být doktorkou, nebo že by strašně toužila prostě, já nevím, být malířkou, nebo něco takového, že by měla nějaký takový jeden konkrétní zájem. A všechno jí tak dá, vlastně trochu, jakoby trochu jde, anebo hodně jde, anebo jí trochu baví, anebo jí nebaví prostě. Ale jako v tuhle chvíli, tím, že jako teprve chvíli vlastně zodpovědná za to svoje vzdělávání a teprve se jakoby hledá to, co jí baví, tak se o tomhle v podstatě nebavíme nebo neřešíme to, jako co bude prostě, jestli se dostane na nějakou školu a na jakou školu a co by si měla vybrat a jak by se na to měla připravovat. A vlastně teprve za rok touhle dobou se bude blížit jakoby období, kdyby měla jako podat nějakou přihlášku, pokud jako bude chtít podat přihlášku. A myslím si, že je čas prostě na to, jak se jako myslím si, že je to dost času na to, aby zjistila, co jí baví a co by třeba chtěla dělat. A zároveň, pokud z mýho osobního hlediska, nebo třeba když to vezmu tak, jak jsem to měla já, protože jsem v tu taky jako nevěděla jsem v 15, čím bych chtěla jako bejt v životě. Věděla jsem, co mě baví, ale nevěděla jsem, čím bych chtěla bejt. Tak si myslím, že tam je prostě vždycky možnost nějaký jako všeobecného vzdělání prostě. A možnost prostě nějakého licea nebo gymplu, nebo i jsem jí říkala, že existuje už možnost prostě jako domácím vzdělávání. Jak jsi to měla ty ve škole? Byla jsi, bavilo tě chodit do školy, nebo jsou tam kořeny v tom dětství toho, že jsi vlastně dospěla k tomu, že chceš těm dětem umožnit svobodu v té jejich volbě vzdělávání a dopřát jim tu zodpovědnost za sebe? No, bavilo chodit do školy, no. Jako, asi jsem se možná těšila do první třídy, to asi jo, ale jako, já jsem totiž, jako nebyly jiný možnosti, že v tu dobu jako neexistovaly děti, které by nechodili do školy, prostě. Nikoho takového jsem neznala, prostě nikdy. A nenapadlo nás nikoho, včetně mě a třeba mojí mámy, prostě, že by nějaká taková jako možnost byla, tehdy vlastně ani nebyla. Ale mě totiž bavila jedna jediná věc, ještě předtím, než jsem nastoupila do školy a pak vlastně celou školu, a to byly cizí jazyky a učení se cizích jazyků. A vlastně myslím si, a nedávno jsem prostě o tom přemýšlela, vlastně jsem se o tom bavila i se svojí mamkou. Že díky tomu, že mi umožnila jakoby tolik jako, na tehdejší dobu téměř nemyslitelných věcí a lidi, ostatní rodiče jako jí prostě to měli v podstatě za zlý, tak jako udržela tu moji motivaci vlastně v té škole jakoby bejt, protože jsem vlastně ve druhé třídě se dělal jakýsi jako pokus vlastně tady u nás na té naší místní základní škole v roce 93, nebo dva, tak nějak, zkusit jazykovou třídu. A jazykovou třídu s francouzštinou, protože tehdy nebyla povinná prostě angličtina, že já jsem jako angličtinu ve škole měla vlastně až na gymplu. A vlastně hledalo se 25 rodičů, nebo 25 dětí a jejich rodičů, který by byli ochotní zkusit dát děti do jazykové třídy, s tím, že by měli všechno stejné jako ty ostatní třídy, ale navíc francouzštinu. A já jsem strašně chtěla, prostě, jako, mě to hrozně zajímalo, protože v tu dobu už jsem si prostě četla doma slovníky a už jsem měla prostě nějakou první angličtinu jako pro děti prostě a to a už jsem se sama jako doma učila tohle a překládala jsem si písničky, že jo, z Bravíčka, tehdy jako neexistovalo, že si prostě jako
jako přeložíš na Google prostě celou písničku hned, takže prostě jsem vždycky každý týden čekala, až vyjde nový bravíčko, na konci budou prostě texty písniček a já si je prostě slovo od slova přeložím, že jo, v podstatě podle slovníku. Takže na tom já jsem se jako vyučila angličtinu a strašně jsem se chtěla učit jako další, nebo jakýkoliv jazyky, prostě všechny nejlíp prostě. A mamce jsem doma přečítala ruský slovníky a italský slovníky a co doma prostě měla. A vlastně, když se pak naskytla tahle ta možnost, tak v podstatě až v dospělosti, když jsem se o tom s mamkou bavila, tak jsem se dozvěděla, že jako na té třídní schůzce, kde z toho byly většina rodičů jako vyděšených, že by jako, proč by jako děti měli se učit francouzsky. Já jsem francouzsky v životě nemluvila, neumím to a co, když jí to nepůjde a nebudu se s něma moc učit prostě. Tak vlastně moje mamka potom obcházela ty rodiče a přemlouvala, jak to zkusí jako s těma dětma, aby se nás našlo prostě těch 25. A takže pak ta třída jako vznikla a já jsem teda jako se začala vlastně ve třetí třídě učit francouzštinu. A to mě vlastně jako bavilo. Francouzština, čeština, ty ostatní předměty mě připadaly jako buď nutný zlo, jakože je musím přetrpět prostě, a nebo prostě jsem tak nějak jako je proplouvala, protože prostě jsem si to dokázala zapamatovat většinu věcí z té školy asi. Nebo tak nějak jako na ty jedničky, dvojky. A potom vlastně další zlomový bod byla sedmá třída, kdy jsem se od mojí vlastně tety dozvěděla, že v Olomouci, což bylo nebo je 300 kilometrů od nás, takže tam existuje vlastně bilingvní gymnázium česko-francouzský a strašně jsem prostě tam chtěla jít. Protože prostě je tam francouzština 10 hodin týdně prostě a 12 hodin týdně první dva roky jako a je to prostě, jako naučím se tam skvěle prostě ten jazyk. A to byl další zlom, kdy prostě jako dneska teprve vidím, jak mě v tomhle jsem jako podporovala ve všem a vlastně pomohla, jako aniž jako ona z toho asi tenkrát byla nešťastná nebo možná prostě jako jí to samozřejmě bylo líto, že nebudu doma. Ale šla do toho s tím rizikem, že jako já to chci a toužím potom a chci prostě se takhle jako vzdělávat tímhle směrem. A vlastně já jsem tam udělala přijímačky, nastoupila jsem tam, vedla jsem tam na intru vlastně ve 13 letech. Jsem vlastně ze sedmý třídy šla na tu bilingvní gymnázium 300 kilometrů daleko, bez mobilu. Tenkrát jako já jsem neměla mobil, my jsme si volali jednou týdně prostě s mamkou, jako když mi zavolala na vrátnici. A vlastně chodila jsem na ten legimpl, teda nakonec jenom roka půl, protože po roce a půl jsem jako z rodinných důvodů se vracela zpátky, ale jako v podstatě tahle škola mi dala jako strašně moc. Jenom za ten roka půl, vlastně jako francouzštinu, kterou jsem se naučila tam, tak s tou jsem vyžila až do maturity v podstatě. A francouzštinu mi to dalo strašně moc v tom osamostatě. Na tom intru bez rodičů, že jo, bez telefonu, prostě bez nějakých jakoby to. A začala jsem se vlastně, nebo dokázala jsem se v tu dobu o sebe postarat a vlastně to mi jako dalo hodně, no. A pak další ještě taková věc byla, pak jsem teda dodělala gympl normálně tady jako u nás, nedaleko, že jsem na něj přistoupila, ale tam nikoho nebaví v 15, v 16 chodit do školy, že podle mě, jako teda, nebo možná někoho jo, ale já teda jsem taková rozhodně nebyla. Ale ten jsem taky jako, tak nějak jako dokončila. A pak vlastně další věc byla, když jsem se chtěla dostat na vysokou školu. Nebo chtěla. Já jsem se chtěla dostat na vysokou školu takovou, která by mě bavila. A protože jsem chtěla na francouzštinu, která ale nešla studovat jednooborově, tak jsem se prostě za 3 měsíce naučila jako základy portugalštiny a začala jsem studovat francouzštinu s portugalštinou vlastně na vysoké škole. Takže a přijímačky jsem jako s portugalštinou měla v pohodě. Jako tam vlastně jsme se měli naučit jako 10 lekcí jako samouci a přečíst, myslím, 15 nebo 20 knížek jakoby od portugalských nebo brazilských autorů. A tak to jsem jako si vymyslela vlastně někdy na dnu otevřených dveří ten školní rok a vlastně za 4 měsíce jsem dělala přijímačky a vlastně udělala jsem přijímačky na tohle. A to mi přestalo dávat smysl ta portugalština na té vysoké škole ve chvíli,
kdy jsem byla na půl roku na Erasmu v Portugalsku. Zjistila jsem, že se portugalsky jakoby domluvím vlastně už. A už to pro mě přestalo být důležitý, ten papír. Jako, takže jsem jako tu školu teda nedokončila. Ale vlastně, a mezi tím jsem se teda naučila v podstatě sama anglicky, s tím, že jako nějaký hodiny na Gimplu jsme měli angličtiny. A dneska vlastně ta práce, kterou dělám, tak vlastně všechny tyhle tři jazyky využívám v podstatě denně. Jo, jako 80% komunikace je v angličtině a zbytek francouzština, portugalština. A vlastně to je to, co mě na té práci jakoby baví nejvíc vlastně. Není to jakoby rozhodně žádný počítání a účtování třeba, ale to využívání těch jazyků jako a ta možnost vlastně toho i seberozvoje vlastně v téhle oblasti, která mě tak zajímá. Ale jako škola, že by mě nějak bavila, přetrpěla jsem. Kde byly ty body, kdy jsi si jako uvědomovala, že to svobodné vzdělávání nebo sebeřízení, že je vlastně fajn, nebo že by mohla být lepší cesta než ta normální škola? No hlavně, já jsem si to začala uvědomovat až s těma dětma vlastně, protože jsem viděla, že se prostě strašně jako učej vlastně pořád sami a všechno se jakoby naučili sami. Nějak jsem jako nevzdělávala, jako že bych jim prostě něco drillovala nebo prostě jako trvala na něčem, že se musí naučit do nějaký doby něco. A hlavně teda s tím Honzíkem, no, protože jako to je prostě, jeho baví všechno, zajímá ho všechno. Já nevím, začalo to nějakýma prostě dinosaurama ve 4 letech přes podmořský svět. A pak jednu dobu měl Minecraft, takže prostě začal jako řešit v 6 letech jako chemický jako sloučeniny a tak. A tím, že prostě měl jako tolik otázek a tolik ho všechno jako zajímalo, tak jsem si říkala, že jako vlastně proč jako mu nějak určovat, jako co se má učit a kdy a proč ho obírat o čas, který třeba věnuje prostě podmořskému světu, který už dneska zná tak, jako já jsem ho nikdy nepoznala a pamatuje si tolik názvů a tolik jako věcí, co se v tom podmořském světě dějou, který jako jsem se nikdy nenaučila, jako ani ve škole teda, ale ani jako dospěla. Tak proč bych to měla jakoby omezovat, ten čas, který na to bude mít prostě. A představa toho, že jako vlastně bude 4 hodiny sedět ve škole, kde 3 a 3/4 hodiny se bude věnovat něčemu, co ho v tu chvíli vůbec nezajímá a nebaví. A pak já na něj ještě prostě ho budu drillovat odpoledne třeba s domácíma úkolama a vlastně veškerý čas, který spolu budeme, tak nebo veškerý, ale jako hodně času, který spolu budeme, tak budeme prostě řešit, že něco nejde nebo něco neumí. Když mě prostě jako přišel v 6 letech prostě v některých oblastech chytřejší a vzdělanější než já. A tak mě přišlo jako škoda mu prostě jako brát ten čas na to. No. A tím, že... A hlavně jakoby jsem viděla, že i třeba na té Natálce, že jakmile půjde do té školy, tak se tou vnější motivací vlastně a tím vnějškem, který vlastně jako ta škola dělá na ty děti, nebo ten tlak jako, tak, že vlastně ztratí tu zvídavost, nebo ten zájem a tu vnitřní motivaci prostě se něco učit, no. Takže to jsem nechtěla dopustit a proto jsem to začala řešit vlastně ještě předtím, než do té školy šel, aby prostě jako se to nestalo, no, tohle. A co tě na tom, jak to máte, baví nejvíc? Co ti přijde, že je na tom nejlepší? A co je naopak těžší pro to? No nejvíc mě na tom baví to, že jsem teda s těma dětma vlastně v podstatě pořád. Dneska vlastně tím, že opravdu pracuju 100% z domu a jako když by byla potřeba a nutnost do té práce jet, tak vždycky prostě ten jeden den tam můžu jet a děti budou třeba s babičkou nebo s babičkou a s dědou. Takže jako vlastně jsme spolu celý den. Takže já je vidím prostě snídat, vidím je vstávat,
vidím je, jak si hrajou, jak se hádají. Vím, na co se zrovna koukají třeba na YouTube a vyprávějí mi o tom prostě. A tohle jsou věci, které vím, že bychom spolu neměli čas řešit, kdyby do té školy chodili prostě, protože bychom řešili ty úkoly, že jo. A Honzík stává hodně pozdě, protože chodí rád dlouho spát, on si prostě do noci čte nebo něco hraje. A jako představa, že ho prostě budím každý den o 6:30 ráno, aby jsme o 7:30 byli v té škole, to je prostě, jako já mám problém vstát, prostě když vím, že mám 7 hodin telefonát skypovej, tak prostě jako já sama s tím mám problém. Ale jako představa, že vlastně ten ráno zažíváme ten stres s tím, že je nutím k něčemu, co prostě jako je proti jejich přirozenosti a proti jejich jako nastavení dennímu vlastně. Tak to jako mě děsí upřímně, teda jako dělání každodenních svačin, jako to je prostě mor úplně, jako to jsem zažila prostě s Natálkou jednu dobu, když ještě chodila do školy a byla u nás třeba 14 dní prostě v kuse. A protože to prostě v tu dobu jako tak muselo být. A to prostě, jako pamatovat si to, že vlastně ráno musím vstát a jít jí udělat tu svačinu do té školy, aby tam něco měla prostě. A že prostě nemůžu vstát jako o 7:30 nebo prostě to, protože to ona už musí odcházet, že jo. Tak jako to prostě je jako šílený. To je jako pro mě jako strašná představa tohle, stresová každý den. No a to, co mě jako na tom baví ještě nejvíc, kromě teda toho společného času, tak je ta svoboda v tom, že prostě nemusíme řešit ten školní rok, nemusíme řešit prázdniny, nemusíme řešit prostě, máme čas jenom o víkendu a v pondělí už prostě ne. Teďka teda to moc nešlo s tím covidem, ale předtím prostě jsem se snažila děti jako občas někam vzít, ne úplně na dovolenou, protože jsem třeba přitom jako vypracovala částečně, ale prostě vyjet s nima někam. A vlastně před asi 2 rokama nebo 2,5 jsem si prostě řekla, že s nima budu každý rok několikrát za rok jezdit prostě do zahraničí, aby prostě viděli to, co mě okouzlilo jako dítě, že prostě se dá domluvit s lidma v cizím jazyce, že prostě opravdu, když ten jazyk umíš, takže se s nima prostě domluvíš a že jako ti otevře dveře úplně prostě všude vlastně, když to umíš, ten jazyk. Tak to se mi docela povedlo, protože kluci dneska jako jsou ve fázi toho, že prostě během první věty poznají, co to je za jazyk, když někdo mluví. Třeba nerozumí prostě, jo, ale jako slyší ve zprávách prostě a hnedka, mami, to je čínština? Jako jo, je to čínština prostě, jo. Takhle se jakoby orientujou v tom docela dobře. A vlastně začali prostě milujou mapy a geografii celkově a vlajky a hlavní města států prostě a v tom jsou jako fakt odborníci, co jako ani já si nepamatuju většinu co. A takže jako tohle je vlastně jako ta svoboda toho, že prostě můžeš odjet prostě v září, že jo, na 14 dní jako a vlastně nemusíš se nikoho ptát na to, jestli můžeš nebo nemůžeš prostě. A to, co jako, jestli je něco, co mi jako vadí, nebo co je jako podle mě jako překážka, asi jako úplně nic zásadního to jako není. Jako vlastně vidím jenom výhody momentálně teda. Kdybychom nemuseli jako plnit nějaký rámcový vzdělávací program a prostě dělat ty portfolia, tak by mi vlastně nevadilo vůbec nic. Což tohle jako prostě už jako legislativní věc, jo, prostě zákonná, takže jako z toho se jako nevyvlíknem. Ale děláme to aspoň, nebo teda aspoň zatím s Honzíkem, to dělám tak, že vlastně skoro všechno fotím, proto mám jakoby ty příspěvky na těch bráškách za školou, takže nejenom tam, ale i do toho portfolia vlastně potom dávám hlavně fotky při té aktivitě vlastně, kterou jako dělají, takže když skládají mapu Evropy, tak je to prostě, že jo, vlastivěda, prvouka a já nevím, prostě člověk a svět a jak se všechny ty předměty jmenujou a zeměpis a tak. A takže tak, no, takže jako tohle asi jediný, no. Jsem zapomněla další otázku, jak jsem se zasměla.
Já už vím. Máš nějaký strachy, jakože kluci třeba něco přicházejí, nedolíhají na tebe, neutočí nějaký takovýhle strachy? Čím dál míň, jako čím víc vlastně vidím, jak jsou jako v pohodě a jak jsou jako spokojený vlastně a sami říkají, že prostě jako, že já jim jako nebráním do té školy, kdyby jako na tom trvali prostě, ale mluvím s nima o tom a mají samozřejmě spoustu kamarádů, který jako do těch škol chodí všichni, že jako nemají kolem sebe další děti, který by jako kromě těch našich třech byli doma, tak jako oni o tom ví samozřejmě, že ta škola existuje a kde je ta budova tady třeba jo. A co se tam asi tak dělá, jak to vypadá ten čas tam, ale jako nechtějí zatím a jako vlastně, kdyby chtěli a třeba kvůli kamarádům nebo prostě něco, tak jako asi s těžkým srdcem, ale jsem připravená jim to jako umožnit, ale zatím teda nechtějí strachy, jako měla jsem úplně ze začátku, když jsem o tom začala přemýšlet, jestli do toho půjdeme nebo ne, tak jsem měla třeba strach, že co když jako něco opomenu, co by se jim v té škole mohlo jakoby nelíbit, ale spíš jakoby čemu by mohli přijít s čím by mohli přijít do styku vlastně, co já třeba dělat nebudu, nebo ani nevím, že bych měla dělat, nebo prostě to neumím, nebo něco takového prostě. A to jsem, jako takovýhle strach jsem měla ze začátku. Docela dlouho jsem se to jako přerovnávala sama v sobě, v hlavě prostě. Až jsem jako dospěla k tomu, že ani v té škole, nebo teda v té škole určitě, se nepotkají se vším, s čím by se mohli jako potkat mimo školu. Takže taky se tam jako něco opomene, že jo, prostě spousta věcí, jako hlavně třeba co se týká prostě tý mezilidský komunikace, vztahů prostě a jakoby různorodých skupin věkových, že jo, například, jo. Takže tohle jsou pro mě jako důležitější věci, než to, jestli budou nebo nebudou umět, nevím, procenta počítat třeba, jo. A hlavně teda jsem si pak sama jako v sobě to srovnala s tím, že prostě děti, které se narodí nějakým rodičům, tak vlastně jim je umožněno něco, co ty rodiče jakoby preferují, nebo dělají, nebo jaký mají svoje hodnoty, nebo jaký mají koníčky, prostě jaký mají zájmy a tak. A děti, které se narodí jiným rodičům, který mají úplně jiný zájmy, tak prostě se s tím nikdy nesetkají třeba, nebo se s tím setkají až dospělosti, protože sami chtějí, nebo přes přátele třeba, nebo přes, já nevím, novou rodinu třeba, nebo něco takového. No tak prostě taky s tím žijou. Jako já třeba a ani manžel vlastně neližujeme a nemáme rádi zimní sporty prostě a nejezdíme na hory v zimě. No tak naše děti prostě pravděpodobně, dokud nebudou sami chtít, nebudou umět lyžovat. Ale jako já neumím lyžovat celý život a žiju s tím jako celkem spokojeně, si myslím. Ale zase třeba by mi přišlo škoda, kdyby naše děti prostě nepřišly do styku s cizíma jazykama a neměly možnost se učit jakýkoliv cizí jazyk, nebo manžel je muzikant, takže prostě jako se doma hraje na kytaru, na ukulele, na, já nevím, tamburínu, činely a všechno možný. A prostě zase budou mít tohleto a budou prostě mít zkušenost s tímhle. A jako nikdy nemůžu zaručit to, a nikdo to nemůže zaručit, že každý dítě přijde do styku se vším prostě. A jako, když bude pak samo chtít, když se bude chtít učit v 15 na snowboard, nebo prostě bude se chtít tohleto učit, tak zajistím to, aby se to mohl naučit. Koupím mu snowboard a seženu někoho, kdo s ním na ty hory třeba pojede, anebo ho to naučí prostě. Jo. Takže jako těch strachů je čím dál míň. Tohle byl jako největší, na který si vzpomínám, že jako s tím jsem jako dlouho si to jako v sobě rovnala, jako než jsem si řekla, tyjo, vlastně jako nemůžeš prostě jako zajistit všechno. A ta škola to vlastně taky nedělá, že? Takže jako tohle je ten strach, který jsem měla, ale jinak jako, jak říkám, no, mám jich čím dál míň. A to rodina blízká, široká, jak se postavili k tomu rozhodnutí? Natálka, že jo, má jinou maminku, takže tam určitě
je další jako část rodiny, která třeba může prudit nebo podporovat naopak. Jak to je vás? Já jsem se docela těšila na to, protože já mám jako, musím říct, jako kolem sebe asi super lidi, nebo nevím, prostě, nebo mě možná dobře znají a jako nevím prostě, jak to jako říct jinak. Ale jako mě v podstatě, když jsme to začali, nebo já když jsem o tom, protože já jsem o tom začala samozřejmě nejdřív přemýšlet sama, protože jako máma tohle asi většinou začne řešit jako první, že jo, prostě, protože to dítě zná nejlíp, je s ním nejvíc času prostě a jako máme asi o tom přemýšlej kolikrát jako víc, než třeba ty tatínkové, nebo u nás to tak aspoň bylo. A bála jsem se trošku ze začátku toho, že třeba se neshodneme s manželem na tom, ale shodli jsme se velice rychle, já jsem to jako nadhodila a manžel řekl, no tak jo, no tak jako jestli myslíš, že to zvládnem, tak jako proč ne, tak půjdem do toho prostě. Takže jako podpora jako ta jediná důležitá vlastně byla hned, nebo ta podstatná, ne důležitá, ale ta nejdůležitější, přes kterou by se vlastně nešlo jako do toho pustit, tak jsme se na tom shodli jako rychle celkem. A pak vlastně další, s kým jsem to jako, na kom mi záleželo, jako do to, jak se k tomu postaví, co se týče teda těch kluků, hlavně teda toho Honzíka, protože Adamek je. Takže Adamek s Honzíkem vlastně chodili do školky oba dva a tím, že jako teprve předškolák, takže jako hlavně toho Honzíka jsme to řešili před těma skoro rokama a půl. A vlastně oboje rodiče, nebo prarodiče, moje mamka a manželovi rodiče, to vzali vlastně úplně v pohodě. Mamka moje byla vyloženě nadšená, protože takže moje mamka ta byla nadšená, protože ta říká, to je přesně to, co on potřebuje prostě, mít ten svůj prostor na to všechno, co chce jako se naučit a dozvědět. A Adámek vlastně byl ještě ve školce v tu dobu. No a manželovi rodiče, tak ty jako řekli, jo, tak jako proč ne, jako, oni jsou zvídaví děti a vlastně manželové rodiče jsou skvělí v tom, že oni jako oba už mají čas na ty děti, jsou v důchodu. A oba dva jsou takový hodně svobodomyslní a vlastně hodně se i těm dětem vlastně věnují, jakože prostě mají na to teda ten čas, mamka chodí moje ještě do práce, ale oni třeba prostě si je vezmou na celý den, jedou s nima na výlet, jedou s nima na chatu, jedou s nima, a nevím, děda je vzal do katakomb, prostě jo, a takovýhle, jakože jim dělají prostě takový hodně podnětný prostředí, když to tak vezmu. A děti s nima všechny jsou jako rádi velice, takže vlastně v tomhle je jako i velká pomoc teda i pro mě, jako. A co se týče dalšího okolí, jako, tak jako v podstatě mi nikdo neřekl, co se zbláznila, nebo prostě takový ty, jako, co slýchám, nebo čtu spíš v té facebookové skupině, že se jako tomu ty lidi jako staví, nebo to okolí staví jako různě. Tak já musím říct, že mě teda, jako, možná si to někdo myslel, ale neřekl mi to. A spíš jako ta reakce byla, tyjo, tak to seš teda dobrá, do toho bych teda nešla, nebo na to bych neměla odvahu, nebo prostě a jako seš dobrá, že si myslíš, že to zvládneš. A to bylo ze začátku. A teď už vidějí, jako, že to jde. A vlastně nemám jako žádný jako negativní reakce z okolí. Takže jako super. No. Super. Tak jo, já ti moc děkuji za rozhovor. Chceš ještě něco dodat? Něco zásadního, co bys ráda vzkázala třeba rodičům, který jsou na nějaký pomyslný hranici a chystají si překročit a nevědí, jestli mají do toho jít nebo ne? Asi možná jedině to, že o tom, jestli se prostě pro to rozhodnou, tak záleží na nich. Záleží prostě vždycky na tom, jaký si uděláme ty hodnoty. Může to mít samozřejmě i pozitiva, i negativa. Ale prostě možná ne hned, ale do budoucna určitě ty pozitiva prostě musí 100% převládnout. A ať do toho jdou, ať to prostě zkusej, jestli mají trošičku možnost prostě se podle toho jako to změnit třeba ty hodnoty nebo prostě se podle toho zařídit. Protože prostě ten čas s těma dětma, hlavně když jsou malí,
tak prostě se nenahradí jako nikdy už. A že jako pokud už teď o tom přemýšlí a vlastně jsou trošku na vážkách a neudělají to, tak toho budou jednou pravděpodobně litovat, když to aspoň neskusí. Super, tak jo, tak ti moc děkuju. Mějme se krásně všichni a doufám, že už nám bylo umožněji cestovat, tak nějak svobodněji, taky se na to těším a nemůžu se dočkat. Taky těším, no. Děkuju, měj se krásně a díky za rozhovor. Díky, ahoj.